Nazdar všichni, chtěl jsem vám připomenout, jelikož se to každých 14 dní maže, že mě pořád můžete podpořit jako tvůrce v item shopu předtím, než utratíte svoje V-bucky, kliknete na Support a Creator, tady napíšete malým ostuda podtržítko Alkan a potvrdíte to. Nic vás to nestojí navíc, nebudete připlácet ani nic podobného. Všem moc děkuju, kteří se rozhodli mě takhle podpořit, vážím si toho a teď už si jenom užijte video. Ten zásobník? Lol. Ale je to v pohodě už. Teď ho mám venku. A ten revolver je pěkně zabugovaný. Jestli teď padnou z tady toho mini shieldy. Au! Tak to bolí. Tak to bolí. Dobrý, já jsem věděl, že tady bude ještě jeden velký shield, takže to je úplně jedno. Aha. Proč mi nevystřelila ta pumpa předtím? Ten je zmatený chudák. Ten je zmatený. Tohle by byl dobrý hráč, tak jsme mrtví. Oh my god, tohle bylo celkem dost těžký, tenhle začátek. Velký přetlaky, hodně velký přetlaky. Ale co pak je to tady za zbraň? Hákáčko fialový. Nazdar. To si rád vezmu.
Oh. Ty kráso. Proti tomuhle nejde nic dělat. To je kravina. Někdo tam přijel na čtyřkolce. Počkej, já jdu ze zóny. Jeee. Yeah. To se celou hru budu motat tady. Tak jako lepší, zas nemůžu si stěžovat, jo? To neříkám nic. Lepší než abych dobíhal přes celou mapu. Jo, to byla ona, na té čtyřkolce. Určitě, protože tady tu čtyřkolku vidím. A, tamhle se někdo staví, nemáme launchpad? Máme launchpad. Tak si tam k němu zaletíme. O, někdo spadnul z 20 metrů, doufám, že to byl... Ne, nebyl to on, protože tam teď střílí. Jo, teď bude po nás. What's up, boy? Já ti dám takhle hnusně do Zap Gaming. Takový přetlaky jsme tady připravil s tou frajerkou tamtou. Haló. Tam někdo běžel, jsem někoho viděl. Jsem to musí potáhnout z toho retailu sem a slyšel jsem tam střelbu, jo. Tady je. Ne, kámo, mě takhle neutečeš, mě ne. Absolutně nevím, jak jsem ho mohl zahlídnout, tohle bylo štěstí celkem. A kdyby se někde zastavil a neutíkal by, tak by mi utekl. Hej, kde je ten frajer? Ne, kam jsi utek? Jo, je tady, dobrý. AKáčko je hodně silný, sakryš.
Ježíš, to je špinavec, jak to dokázal? Oh. Někdo spadnul, doufám, že on nespadnul dolů. Z toho. Ne, on spadl dolů. O můj bože, můj kill se takhle zabil. To je legenda. Ona ho úplně podcenila, toho nouskina, který je pod náma. Jako, já taky to podcenil, jo? Ale ona jak ho podcenila a já jsem prostě šel ještě takhle hnusně do zad gaming, tak kvůli tomu umřela. Hlavně neumře na zónu. Dobrý. Chudák. Turetou na 103 metrů. Ajajajajaj, chudák. Chudák. Je to hnusný, ale tak... Co se dá dělat?